Už druhé CDčko pod vedením Jakuba Kocha nahrálo pěvecké oddělení Základní umělecké školy ve Štětí. Podílel se na něm i Matěj Doležil, který se hudbě věnuje asi 9 let. Zpívání bere ale jen jako koníček. Jeho cílem je především letošní úspěšné složení maturity. Naspíval jsem tam písničku, kterou jsem dneska zpíval na koncertě už, Úsměv od Ondřeje Rumla. Tréma byla a v očekávání bylo, že to bude natáčet dlouho. A nakonec to bylo na poprvý. No. Křest CDčka se uskutečnil 7. května ve Štětském kině při druhém koncertu pěveckého oddělení v tomto školním roce. Na albu se nachází 14 skladeb. Kdo ale navštívil koncert, poslechl si mnohem víc. Tam je, když jsem si šel první CDčko, jsem si pustil dneska první a druhé, tak ten rozdíl je značný. Protože ty děti se samozřejmě zlepšují, každý rok je znát. Jinak CDčko jsme natáčeli tady ve Štětí u pana učitele Tomáše Kašpara, který má domácí studio. A natáčeli jsme ho za pomocí halpelběků nebo piana. Zatím jsme ho vydali v nákladu 50 kusů, to je takový jako jenom vzorek, uvidíme, jak se bude prodávat. A jsme u toho, prodávali bychom ho rádi za 100 korun a bude k dispozici na škole v hlavní budově, přímo v hlavní budově, buď to u mě nebo u paní zástupkyně, nebo u pana učitele Kocha. Na natočení CD se podílela většina žáků pěveckého oddělení a pilně na něm pracovali od ledna tohoto roku. Pro kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.